Tak dobře, Dereku, píchni mu ten lék. Stejně nemáme co ztratit. Dobře. Malinko to štípne, vydrž. Ale nic se neděje. To je zvláštní. Hele, zmenšuje se, zmenšuje se! O, pojďte se podívat. Ustupte. Povedlo se. Markusy, Markusy! Je mi strašně zlé. Asi to ty. Kde to jsem? Co tu robíme? Všechno ti řekneme, Poles, tady napravo je žebřík. A kde je můj otec? Všechno ti řekneme. Pojďte mu pomoct, vypadá dezorientovaně. Pojď. Tak co se stalo, hovorte. Co tu robíme? Veď včera jsem normálně spal a dnes jsme tu nějak. A Dereku, prečo máš ponovou, však za jeden den ti nenarastie. No, bohužel to nebyl jeden den, ale byly to dva měsíce, co jsi byl proměněný zombie virem. Čo? No, je to tak, bohužel. Já jsem byl zombík? Ano, ale vynalezl jsem na tvůj nemoc protilátku, takže všechno v pořádku. Ďakujem ti. A vy dva já, no sa mu obťaším, můj otec vám dobře zaplatí, ďakujem vám za záchranu. No, každopádně bychom měli odsud vypadnout, pojďme k autu. Jasně, jdeme k autu. Dobré. Pojď, Dereku, pojď nahoru. Tak pojď. Pojď stranou. Tamaro, pomoz Markusovi, prosím. Jasně, Markusu, podej mi ruku. Dobré, díky, jsem hore. Dereku, máme menší problém. Kdy mu chceš říct, že jsem mu zabil tátu? No, přeci jen dva měsíce byl v tranzu. Vůbec neví, co se dělo. Tak já mu to potom řeknu sám, až na to přijde vhodná chvíle. Dobře, měl bys to být ty, protože tě zná nejlíp. Tak nasedat! Dobré chlapi, o čom si sa tu bavili? A nic podstatného. Dobré, tak pomer k mojemu otcovi. Tak. Tak a jsme tady, ve vrakovišti. Ve vrakovišti? Co tu robíme? Nemali jsme písku mojemu otcovi? Tohle je mezi zastávka, pak pojedem za otcem. Nešli jsme nějak daleko, že je tu všade sneh? Veď ještě včera nebola ani vločka sněhu nikde. To nevadí, prostě dlouho si, byl si dlouho v tranzu. No dobré. No a s Alanem to vypadá hodně špatně. Zdá se, že když přišlo to oko, tak začíná být nějak agresivní a pomalu víc šílí. Ukázali jsme to, zachránili jsme ho. Jo, ty žiješ? Ty žiješ? No dobrý, no pojď dovnitř, musím udělat pokusy, uděláme všechno, pojď dovnitř. Co za to děje? V pořádku, to je náš přítel Irvin. Pomůže ti. Mám jít za ním teraz? Jo, neboj, dá ti najíst, určitě musíš mít strašný hlad a chce udělat nějaký pokusy, zeptat se tě na pár otázek, neboj se ho. No kde jsi? Kde jsi? Pojď už. Už jdem. Jdi Dereku s nima radši, aby se Irvin, znáš ho. Kápu. Tak fajn. Tebe se chci na něco zeptat, Franku. No, jsem tady. Teď, než jsme přišli, tak jste mluvili o Alanovi. Myslíš, že bys nám to mohl zopakovat? No, zdá se, že Alan, po tom, co přišel o to oko u toho letadla, no, pomalu šílí a nevypadá to s ním ani dobře. Je agresivní, na všechny si vyskakuje. Možná znám člověka, na který ho dá. Počkej. Tamaro? Ano? Jo, vím. Skočím za ním. Podívám se, jak na tom je. Jo, zkus ho nějak uklidnit a říct mu, že šlo o tvůj život, na tebe dá. Dobře. Tak fajn, Franku, já si jdu odložit a nevím, Irvin tam určitě bude dělat jídlo tomu baronovo synovi, Markusovi, takže se můžeš si třeba taky najíst a já si jdu vyspat trochu. Zatím. Ahoj. Ach jo. Jak tomu Markusovi řekneme, že jsem mu zabil otce. Jestli to je stejný magor jako táta, tak jsme všichni nahraný. Kdo ti sem dovolil vstoupit bez povolení?
To jsem já. Přinesla jsem ti nějaký obrazy a přišla jsem se podívat, jak ti je. Tady sama do prdele vidíš, jak mi je. Máš štěstí, holtičko, že jsi neřekla o té protilátce. Nebo určitě víš, co by se ti stalo. Vím a děsí mě, že ti v tomhle ohledu vidím do hlavy. Správně, zabil bych tě. Na mě už teďka nezáleží. Opravdu? Tak tím pádem můžu zabít i tvýho skurvenýho fotra, jestli na tobě nezáleží. To se neopovažuji. Já tady určuju pravidla a teď kurva vypadni. Tohle se mi vůbec nelíbí. Ta holka vůbec neposlouchá. Budu jí muset umlčet a to jednou provždy. Kdo to klepe? Ymire, vstavej. U brány je nějaký divný chlap a zdá se, že má s sebou nějaký kamarády. Nevypadají zrovna přátelsky. Dohaje, tak pojďme. Kolik jich tam je? Napočítal jsem jich 5. Kdo tu? Kdo jste? Ahoj, Ymire. No, to je tvoj legendární tábor, čo? A mi otvoríš bránu, alebo to mám urobit sám? Hej, ty daj mi to RPGčko. Ne, počkej, domluvíme se. Pustím tě dovnitř, ale půjdeš sám, budeme vyjednávat. Ty si myslíš, že určuješ pravidla? Sám nepůjdem. Myslím si, že určuju pravidla z jednoho důvodu. Je tady tvůj syn, baron. Můj syn? To je nemožné, on je mrtvý. Dobře. Franku, řekni Irvinovi a Derekovi, ať přijedou jeho syna. Sám uvidíš. Počkej, neotevři tu bránu. Nejdříve mu ho přivedem. Dobře, dobrý nápad. Markusi, pojď tady na stupínek. Tady je, barone. Tati? Markus, jsi to ty? Jo, čo je to s tebou, čo to máš s okom? No, dosa toho stalo, keď si tu nebol. Ale barone, nebude to jen tak. Prečo by nie, že ste priatelia? Tví lidi mě střelili. Za to ti vrátím postřeleného syna, aby bylo jasno. Cože? O čom to trepeš pre Boha? Nikto z mojich ľudí ťa nepostrelil. Skús mu skriviť jediný vlások a tvoj tábor zrovnám zo zemou. Já jsem jediný důvod, proč tvůj syn žije. Měl bys mi být vděčný. A teď? Teď jdeš k nám. Budeme vyjednávat. A jdeš sám a bez zbraní. No fajn, tak idem tu sám. Co? Co to děláš? Zbláznil jsi se? Co to je za masakr? To je poprava! Fajn, já ti jdu teda otevřít bránu, baron. To doufám. Tati, proč jsi ještě těch zabil? To už je on, pomoz mi otevřít bránu. Tati, proč jsi tě viděl? Musím si ještě těch pozabíjet. No, bolo to z dôvodu, aby ti nikto neohrozil život. Prečo by mali? Čo boli s tebou? No hej, ale tu na Ymir chcel, aby som prišiel sám. Ne úplne doslova, ale známe te, barone, s tým sme mohli počítať. Každopádne vám chcem veľmi poďakovať, vrátili ste mi to najcennejšie, moja rodina. Asi môžu říct, že není zač, ale hodne nám to odlúžiš, barone. Strašne sa vám chcem ospravedlniť, ale viete, aké veľmi... Ani neviete, aké je ťažké zohnať protilátku v tejto dobe. Bohužel, víme. Taky máme jednoho kamaráda, ktorý je zombie, ale... pro nej už lék nemáme. No, možno by som vedel o niekom, kto tú protilátku má. Cože? To by sa podařilo i najít, ty máš? Samozrejme, ale nebude to len tak zadarmo. Zachránili jsme ti syna, co víc chceš? Řekni nám, kde je protilátka? No, tak pojďme najprv dohodnout věci ohledom toho. Dobře. Chceš obchodovat o syna, to chápu. Pamätáš si, co se spravil s mojím ropným vrtlom? Jo, pamatuju. A uvedomuješ si, co jsi způsobil? Nechtěl jsem zabít ostatní lidi, víš, ale museli jsme se nějak dostat pryč. Čože, zabíjat lidi? Tyto lidi mi to spomáhají a
dali mi jedlo, postarali sa mňa a hlavne ma zachránili. Toto je asi jediná vec, ktorú si môžem na tebe vážiť, že si ho proste nechal, postaral sa o ňo ako o vlastného. Dobre. Možná by si udial to samé na mém mieste. Takže obchod znie takto. Ja si zoberiem svojho syna a odkračujem v pohode a ja pre teba zoženiem toho človeka, ktorý vlastní tú protilátku. To by asi šlo. Obávam sa, že to asi nepôjde. Mieli bychom tvojho syna asi tak 2 až 3 noci ešte kontrolovať. To je pravda. No, tak v tom prípade tu zostávam s ním. Nenechám ho tu samého, aj tak nemám kam ísť. Dobře, když už sa nebudeme zabíjať, tak myslím, že na tohle pristoupíme. Teď nám dej toho človeka. No, nebude to také jednoduché, pretože musím byť opatrný, ale mám jednu frekvenciu, kde by sa s ním mal dohodnúť ohľadom toho obchodu. Dobře. Jojo, frekvence to sú moje specialitka. No, budeme musieť ísť na ten môj starý vysiač, ktorý ste mi vy rozradili. A pamatuj si na to? Pamatuj si na to? Jo, tak jo. Dobře. Ja pôjdu s váma. Jo. Super, Dereku. Takže když tam zadáme tuhle frekvenci, měli bychom se s ním spojit hned, ne? Jo. Fajn, tak jo, jdeme. Franku, prosím tě, ukaž zatím Markusovi a Baronovi, kde tady můžou na nás počkat. Jasně, že jim to ukážu. Fajn, tak jo. Čekejte na nás, vrátíme se co nejrychleji. Mějte se. Jím jde ještě jedna věc. Děkujem ti. Není zač, my děkujeme za protilátku a teď musíme rychle na ten kanál a spojit se s ním. Zatím! Pojďte pěšky, je to rychlejší. No, tak jsme tady. Jste u té mojí krásný rozšifrovaný věže, kterou jste mi mimochodem vyrozšifrovali, jo? Jenom abyste tak věděl, ne ty, ale tady, Jimir. No, co takhle mě dostat nějak nahoru? Máte nějaký plán? Jo, normálně po žebříku a ty to tam pak, ty se napojíš na frekvenci toho chlapa s tou protilátkou. Fajn, jdete se mnou nebo zůstanete tady? Jdeme s tebou radši. Fajn, tak pojďte za mnou. Jo. Bacha klože to, je tady všude sníh. Jo, trochu se tady změnilo. Uf, foká tady, foká, bacha, foká tady. Co to je? Slyšíte to? Ale, co to slyším? Nějaký, neslyšíte zombie? Doháje. Ano, slyším. Doháje, kde jsem nějaká, kde jsem hodně zombie? Co teď? Sakra, odsudu taky. Cože? To kusy z té hrdy. Tohle. Jo, do vstřelího lesa, pojďte rychle nahoru, pojďte rychle nahoru. Šup a bacha, klouže to a fouká tady do silnej vítr. Já se pokusím to ještě rozrušit. A to je zima. Klouže to tady jak kráva, tak rychle. Nevím, co s těma zombíkama. Pomůžu ti. Tady už asi nic nevymyslím. Sakru, jsou hrozně rychlí. Bacha, za tebou jde! Pomoc! Rychle pomoc! Jde pomoc!